do takzvané ryby, že kdyby já to kousek sněd, tak celý den budu chlastat jenom vodu do sebe. Ale oni s Vojkou musí mít kousek sechlání. Ale pijou a pijou a pijou. Ty řekl, ale my vody žili vesnice, jo? A ty klobásky takovou, když si dáš jenom kolečko, půl piva mi pije. Tam tady ty byly bílí, jo? To je to vyžrát, jo? Ne, no. Ona se na staré a už nepojím. Ne, ona pojím lítá, on si je domů, on si je.